Ahoj, vítám vás u nového videa na kanále Hrádské divize. Já jsem Rál Protektora v dnešním videu se podíváme na Noxijského velegenerála neboli Svejna. Ten je postavou, která zásadně ovlivňuje celý Noxus a vlastně i překopal jeho kompletní velení. Svejn je postavou, která hraje velice zajímavou politickou hru, už se dříve zmiňovanou Leblanc, o čem si samozřejmě řekneme. Teď se už ale samozřejmě pohodlně usekte a pojďme se podívat na jeho příběh. Svejnovi byl souzen život plný přepichu a výsad díky jeho šlechtickému původu. Šlechtické rody byly celkově v Noxu mocné a i sehrály důležitou roli ve vzestupu Borema Darkvilla, přičemž si ještě považovali za největší sílu národa. Jenomže i přesto někteří chtěli větší moc a tak intrikovali i proti Darkvillovi, přičemž se scházeli ve spolku pod znakem Černé růže. Svein se rozhodl proti ním zakročit a hlavní spiklence vlastnoručně popravil. Mezi nimi byly i jeho rodiče, kteří i nedopatřením stáli zatím, že se o spolku dozvěděl Svein. Říše pro ně byla vždy důležitější jak rodina. I když si pamatoval, že jeho rodiče pátrali po nějaké skryté moci uprostřed nesmrtelné bašty, po nějakém hlase bez těla. Za odhalení spiknutí se dostal do armády, kde poznal svět, kde jsou si všichni rovni a rozhodují ze schopnosti, Nikoliv původ. Avšak ve stopách každého bitvy kráčela jakási temnota smračny krkavců. Svejnová reputace rostla díky vítězstvím všudem na západě. Bohužel on sám poznal, že motivem hříše už je jen pouhá chamtivost císaře, který hledal magické artefakty a očividně už nezná vlastní meze to i nejvíce potvrdila invaze do Jonie, kde Darkwill měl rozkazit celých pluků prakticky jenom proto, aby nalezli něco, co by prodloužilo jeho život. Bohužel to mělo za následek oslabení Svejnova vojska, které poté selhalo v bitvě u Placidia, kde bojovali proti mnohem početnějšímu nepříteli. Jeho ostřílení veteráni byli roztříštěni, on sám utrpěl vážná zranění, přičemž měl rozdrcené koleno, no a jedného ruka byla useknutá. Když tak balancoval na pokraji smrti, tak k němu přišel Havran, aby se na něm nakrmil, přičemž Svein cítil, jak se po něm natahuje ta známá temnota. On ji však nedovolil, aby se ho vzala a při pohledu do Havranova oka viděl Černou Růži, i bledou ženu, a to i jak ovládá císaře. V té chvíli si uvědomil, že ani náhodou Černou Růži nerozprášil, no a ještě k tomu se stali jejich obětí toto vše zároveň zjistil v jediném záblesku díky Havranovi, i když ten za to samozřejmě nemohl. Byla to ta stejná síla, po které pátrali jeho rodiče. Svein byl za své jonejské selhání následně propuštěn z armády, ale nevzdal se a s vynaložením veškerých sil zjistil, že ona prastará moc se skrývá v nesmrtelné baště. Byla to bytost hodující na umírajících, přičem si brala jejich tajemství. Jenže když se Svein koukal do té temnoty, tak spatřil i něco, co bytost neviděla a to byl způsob, jak ji ovládat. Přípravy mu trvaly léta, ale nakonec se mu z pár jeho spojenci povedlo převzít celý Noxu za jednu noc, přičemž i Svein osobně zabil Darkvilla před jeho společníky. Svenova vize pro Noxus spočívala v jednotě a také proto stáhla vojska z Darkvillových tažení, které už byly předem prohrané. Hlavně ale také ustanovil Trifarix, aby nikdo nemohl převzít absolutní moc přijímá do svých služeb každého, kdo přísahá říši a to dokonce i členy Černé růže, i když si uvědomuje jejich tajné plány. Díky vědomostem démona Svein ví, že budou brzy čelit velkým nebezpečím, avšak mnozí Noxy si se šeptem ptají, jestli ta temnota nevybledne ve srovnání s tím, co Svein již provedl. Oběťmi to ale teprve začíná. Blaho Noxu je přednější. To je tedy v základní příběh, ve kterém jde hodně silně vidět jeho láska k Noxu, přičemž jediné, na čemu doopravdy záleží, je právě sláva Noxu. To je vlastně i důvod, proč ho Leblanc považuje za silného oponenta, protože se s ním prostě nedále chce manipulovat. Onu manipulací ještě podstatně stížil tím, že zavedl Trifarix. Teď se tak tedy ještě podíváme na jeho dodatečné příběhy, přičemž začneme právě s vyhlášením Trifarixu, který pro zanechání kontextu této zprávy nebudu nijak zhrnovat. Občané Noxu, při naším správu z hlavního města, je čas slavit! Pěst Noxu se vrátila a stojí po boku našeho nového velegenerála. Díky sjednocené podpoře urozených rodů nastává nová éra naší slovutné hříše právě teď. Na vědomost se že tohoto dne od vzdálené šudemy po břehy Jonie, nesčetné války, které rozpoutal borem Darkville, skončily. Naše pokladnice už nebude vysávat snaha o vítězství, která nemůže nikdo spolehlivě zaručit. Naši údatní válečníci už nebudou zbytečně plýtvat svými životy bez jakéhokoliv zisku. Noxijské zlato a noxijská krev to jsou poklady, které Jericho Swain přislíbil navrátit vám, lidem. Generál Darius z toho času natažení do severních zemí obdržel rozkaz složit zbraně. Než aby tento rozkaz výnosně přijal, přichodoval zpět do hlavního města se všemi svými válečnými tlupami, neboť pěs Noxu je svou službou povinná především samotnému císařství a nikoli v toliko tomu, kdo v průběhu století usedne na jeho trůn. Je správné, že pochyboval o těchto rozkazech i o autoritě, se kterou byly vydávány. Vězte, že generál Darius se sešel s generálem Sveinem, nechť na vědomost stoupí i Dariova spokojenost tím, že puč proti Boremu Darkvillovi byl spravedlivý a zákonný a že Svejnové úmysly sloužily pro dobro celého Noxu ať žije velej generál Jericho Swain, spasitel říše. Pod ochranou Dária a jeho válečných tlub se sešli zástupci všech urozených rodů, aby vyslyšeli Swainovi plány pro budoucnost Noxu. Těm, kteří mu přisáhli věčnou věrnost za sebe i své rody, byly zcela prominuty předchozí přečiny, jakožto i odpor, který mohli klást. Tito muži a ženy jsou hrdými a počesnými služebníky velegenerála a nesníjí jí doznat žádné újmy. Ve své bezbřehé moudrosti a milosrdenství rovněž udělá milost těm, kteří ho dobrou vůli odmítají. Mají celých sedm dní na to, aby ukončili své záležitosti v rámci této říše, no a vzdali se svých pozemků a titulů a navždy opustili Noxus. Kdokoliv, kdo se rozhodne nadále vzdorovat, propadá hrdlem, přičemž veřejné zúčtování bude opět zahájeno v aréně Nox kraja, Tři dny poté. Budíš tak od dnešního dne známo, že s každým noxícem bude zacházeno rovně a spravedlivě a na základě jeho vlastních schopností a síly. Na vědomost se dále dává, že Čericho Svej na urozené rody se zapřísáhly ukončit desítky let neschopnosti a nepotismu, které byly poskvrnou Darkvillovi vlády. Předchozí velegenerál však nebyl zlým mužem a své nechce, aby se na něj tak vzpomínalo. Byl spíše mužem slabým, který se nechal zmanipulovat zákulisním jednáním druhých. Ano, ano, přátelé, srdce naší velké říše sužuje nemoc. Celá staletí tato nemoc bujela, na venek kvetla jako pohledná květinka, leč její kořeny se kroutily a šířily v temnotě mimo naše zraky. S tím je konec, přátelé, s tím je konec. Jericho Svein zničí každého, kdo by chtěl zneužívat Noxus pro svůj vlastní tajnůskářský prospěch. Tuto nemoc, tuto prohnilou a trnitou růži, vyrvej se stomkem a kořeny. Všichni její špehové a spojenci se tímto prohlašují za nepřátelé říše a všichni dobří občané mají povinnost jim škodit, jak jen mohou. Společně s vítězím. Před podezřením nesmí být chráněný nikdo. Ty stejné zlovolné mocnosti před Boremem Dárklem ovládly noxínské krále a šampiony jako loutky, no a to už od runových válek. V skutku náš milovaný velegenerál vyslyšel obavy urozených rodů. Obavy z toho, že pakliže že toto nemoc dokáže nakazit kohokoliv, proč ne i jeho. Proto vydal výnos, že od tohoto dne nebude noxu vládnout jeden jedinec, nýbrž hned Navazuje tak na odkaz těch nejslavnějších ze starých kmenů. Na vizi Noxidu, na moc Noxiriu a na prohranost Noxtilu. Zakládá tak radu Trifarix, jejíž členové se vystříhají jakéhokoliv trůnu a budou zastávat stejné zásady síly, které Noxu vždy umožnili zvítězit na tého nepřáteli. Obecnou obecnou známost posledku vstupuje, že po dlouhém rokování se svými váženými přáteli z řad šlechty se velegenerál usmířil s vůdci cechu zabijáků. Po boku Svejna a dária bude místo v radě připraveno i pro ně a to zaujme Faceless, neboli zástupce, který ochrání říši před těmi nejpodlejšími hrozbami zevnitř. Takže, běžte a tato slova vyhlášení všem. Nejlepší léta Noxu nás teprve čekají. Opět povstaneme jako jeden národ, sjednocený společným účelem a slávou. Poznámka archiváře. Navzdory pozbudivým a smířlivým slibům obsaženým v tomto oficiálním prohlášení, Trifarex během jediného roku naprosto změnil politickou krajinu Noxu. Císařská guvernérství a vojenská zmocnění už nadále nebyla dědičná, nejbrž se udělala oficiální cestou. Veškerý osobní majetek měl být přiznán a ověřen a na veškeré zlato a stříbro, které nebylo svěřeno státním bankám, byly uvaleny tíživé daně. Nakonec také bylo postaveno mimo zákon, aby byl jakýkoliv občan vlastně jako majetek dalším a neoprávněný prodej či převod téhož se trestal smrtí. Jericho Svein se v podstatě dvořil urozeným rodům, aby si získal zázemí mezi cechy zabijáků a pak systematicky rozebral mocenské kultury, které podporovali téměř tisíc let. Přestože kompletní dopad tohoto kroku ještě nenastal, je pravděpodobné, že spousta šlechticů tím byla donucena uzavřít spojenectví s jeho tajnými nepříteli a nakonec rozpoutat povstání. Takhle byl tedy vyhlášen Trifarix a ukazuje krásně politické dopady tohoto systému, který svým prosadil. Je jasné, že Trifarix je zásadní a z mého pohledu to je docela dobrý systém, který samozřejmě Noxus dost obrnil proti hrozbě manipulace, i když kdo ví, co se Leblanc plánuje. Teď se ještě podíváme na dodatečný příběh s názvem Spiknutí střelného prachu. Do tábora dorazil jen chvíle před poradou v doprovodu malé stráže. Někteří lidé vrhají větší stíny, než jsou oni sami, ale on sebou dokáže přivést temnotu jako nikdo jiný. Temnotu, která jim teď kroužá nad hlavami a v okolí celého tábora. Když Svein vešel do stanu, tak Grant nebyl připraven na to, jak smrtelně vypadal. Čekal, že se bude oblékat jako šlechtic, ale neměl na sobě žádné insignie, kromě typických jizev vojáka. Na poradě už bylo schromážděno spoustu nebezpečných lidí, kteří by podle vzhledu všichni dokázali tohoto muže před nimi zlomit, ale přesto právě on byl ve velení. Noxijský velgenerál. Grant se na něj podíval a cítil něco, co nedokáže úplně přesně určit. Něco nepoznatelného, což byl možná i důvod, proč tolik lidí stálo po jeho boku. Ve finále to už ale bylo jedno, protože Svein stál před nimi a už nebyl čas se otočit zpátky. Zde na rokrunských pláních bylo vysláno pět válečných hord, které ale všechny selhaly pod rukama místních a kvůli kupícímu se neštěstí musel Svein zasáhnout, o což se Grant postaral. Na tento okamžik se připravoval měsíce a měli zmapovaný každý detail této země. Vzpomněl si na bledou ženu a její rozkaz, který toto vše odstartoval. Vše bylo přesně na svém místě a Grant počítal absolutně se vším. Stále v místě, kde se země otevírala do bludiště kaněnů a zde se tak rozhodne o budoucnosti říše. Svein tak začal mluvit o tom, jak by zde z říše mohla zvítězit. Jeden z generálů popsal svůj plán z bazilišky, kteří by rozdrtili nepřátele a vyhráli by tak velice snadno. Svence ale více všímal vína, které mu zrovna nalévali a kdo ví, o čem přemýšlel. Následně odpověděl, že bazilešky ani oni sami ovláda pořádně neumějí a jejich použití by se mohlo rychle obrátit proti ním jen jedinou výbušninou, která by tyto tvory rozhodila. Další generálka řekla, že udělají taktiku spálené země a díky tomu nepřátel zaženou na útěk. Jenomže Svejný připomněl, že jsou tady právě kvůli této zemi, kterou chce právě spálit, přičemž dodal, že zatím pohřbili jenom své vlastní muže. Další dodal, že jim v noci zabíjí velitele. Svein pochválil tento nápad, jenomže nepřítel nemá organizované velitele a řídí se tím, kdo řve nejhlasitěji, takže to bylo absolutně zbytečné. Grant pak jen řekl tomu generálovi, že už si myslel, že by snad jednou někoho mohl dovést k vítězství, se usmál. Pak bylo ticho a Grant si říkal, že tohle, tohle je ho okamžik, za který na něj bude bledá paní hrdá. Řekl tak, že ne každá bitva jde vyhrát, protože nikdo nemůže bojovat se smrtí, což jim ukázal právě Darkwill. Následně vytahl křesadlo a v druhé ruce držel doutnák. Generálové se na něj podívali a řekli, že to, co právě dělá, vlasti zrada, ale neodhodlali se k němu ani přiblížit. Jenže pak se někdo smál a tím někým byl Svein. Řekl, že Grant ví, že některé bitvy nelze vyhrát, ale i tak je nutné se vrhnout do plamenu s vírou toho, co stojí za vámi. Obytovat se pro vyšší moc. Následně je odhodil plášť a ukázal tak něco, co vyrvalo Grantovi slova z úst. Pokračoval, že Granta oni jsou si podobní, protože obytují cokoliv pro výhru. Generálové se tak vrhli na Granta, ale nic nebylo horší než Svejnovo nelecké sevření. Řekl mu, že je škoda, že ji nemůže vzkázat, jak otřesně selhal. Grant se pokusil cokoliv říct, ale už bylo pozdě. Dnes bylo již nic až na šepot. Jeho tajemství se vytrácí, přičemž nad jeho tělem krákorá Havran. To je tedy i dotečný příběh, kde vidíme generála Granta, kterého si jen tak mimochodem můžete pamatovat z příběhu LeBlanc. Jeho využití mělo být z jejího pohledu jakožto otestování Svejnovy obrany, což vyšlo sakra dobře, přičemž ale Grant o tomto vůbec nevěděl. Svejnova moc mu dovoluje se bránit právě tímto útokům ze stínu a já se těším, jak tento duel těchto dvou politických hráčů se bude dále vyvíjet. Pokud se vám tak tohle video líbilo, můžete dát like a pokud se vám líbí i má tvorba, tak je odběr, aby vám žádná nová videa. Po případě dejte follow na Instagram, kde jsou asi nejaktuálnější novinky, pokud je nějaká změna ohledně videí. To už bude pro dnešek vše a do příštího videa. Čus!